Tak, dobrý den. Skutečně děkuji Odemu za úvod. Budu vám tady povídat, někdo možná se bude divit, hodinu a půl skoro, o vykřičníku. Pokud jste četli anotaci, tak to nebude jenom čistě o vykřičníku, že bychom si ukazovali, jak ten vykřičník vypadá. To předpokládám, že tak nějak znáte, ale spíš o tom, v jakých různých rolích se může vyskytovat v šelu a jak se s tím vypořádat. A s tím pak na to navazují nějaké možná zajímavosti, které možná víte, možná nevíte, možná to přijde zajímavé, tak já bych se o nich rád zmínil právě v souvislosti s tím vykřičníkem. Pardon. Tak, na začátku taková motivace. Vlastně to je kolega Hodač, který teď asi odešel, tak mě přivedl odnehdá na myšlenku, že by to možná mohlo být zajímavé téma přednášky, protože přišel a tak trošku se jako rozčiloval. Studenti nebyli schopni napsat Hello World vykřičník. A tak jsme to jako začali prodiskutovávat a zjistil jsem já sám, že vlastně ten vykřičník, ono to není s tím tak úplně jednoduché. On těch rolí má celou řadu, docela v mnoha oblastech toho šelu se vyskytuje a možná pro začátečníka vyznat se, kdy ten vykřičník, co vlastně znamená, nemusí být vždycky tak úplně jednoduché. A s tím pak se vážou ty věci, že jsou různé nastavení šelu a v různých nastaveních se dá změnit, jak se k tomu vykřičníku ty jednotlivé součásti toho šelu chovají, takže je to tak ještě zamotanější. Čili řekněme, jaká motivace je umět napsat Hello World vykřičník. Jak asi víte, něco takového by mohlo fungovat. Podotýkám teda napsat to ideálně na příkazové řádce. Takže když napíšete echo Hello World, tak tenhle ten možná neúplně hezký, ale takový nejprimitivnější přístup zabere. V tu chvíli, ve chvíli, kdy se začnete tím trošku víc zabývat, tak vás napadne, že to možná není úplně to, co byste chtěli, protože vlastně shell rozebere tu řádku na několik slov podle oddělovačů. A pokud byste z nějakého důvodu chtěli tohle celé mít jako jedno slovo, tak by bylo potřeba to nějakým způsobem řešit. Například v situaci, kdybyste nechtěli to Hello World jenom vypsat, ale chtěli byste vytvořit třeba soubor tohohle jména. Tak by vás samozřejmě mohlo napadnout, co takhle dá tu do úvozovek. Protože když se dá něco do úvozovek, tak to obvykle funguje jako jeden argument, jako jeden řetězec. No a tohle je velice často kámen úrazu, který možná může i někoho odradit od používání toho shellu, protože to hodí takovou docela podezřelou hlášku, která na první pohled nedává moc smysl o nějakých událostech, že událost nebyla nalezena. Tak když to s tím vykřičníkem nefunguje, no tak... Aha, tak koukám, mám dvojité V navíc. Tak co takhle dá před ten vykřičník zpětné lomítko? Že? Když něco nefunguje, něco se špatně interpretuje, tak obvykle zpětné lomítko předtím ten problém řeší, protože zruší speciální význam toho znaku následujícího. No a když tohleto vyzkoušíte, tak zjistíte, že to taky úplně nefunguje, protože zatímco před, já nevím, dolarem nebo jinými speciálními znaky by třeba to zpětné lomítko zafungovalo, tak tady sice zafunguje, že se to nebude expandovat, ale to zpětné lomítko tam zůstane. Čili tam toho budeme mít víc, než jsme chtěli. Čili s tím vykřičníkem bývá trošku potíž. Tak to tak na úvod, jak vlastně vznikla ta přednáška. Když se tady podíváte na ten obrázek, tak ten tady ve stručnosti popisuje ty jednotlivé části shellu, kterých se vykřičník dotýká, ve kterých se ten vykřičník dá použít a má tam nějaký svůj speciální význam. Těch částí je 10, které jsem napočítal, a já bych na začátku zmínil, co ty jednotlivé části znamenají a o čem budu dál povídat. Snažil jsem se to seřadit podle toho, jak to bude dávat nějaký logický smysl, protože pak ty jednotlivé vlastnosti třeba některé na sebe navazují. Věc, kterou asi předpokládám znáte, pokud jste napsal nějaký skript shellu, je, že ten vykřičník se může objevit někde poblíž začátku souboru, který se pak interpretuje jako skript. Čili můžete tam mít hash vykřičník a pak je název interpretu nebo cesta k interpretu, který vlastně má ten soubor vykonat nebo interpretovat. A s tím souvisí vlastně, jak to v tom systému funguje, souvisí s tím nějaký program NV a trošku budu povídat ještě o ladění skriptů, malinko. Další věc, která
ve které se dá vidět vykřičník. To je asi věc, kterou předpokládám, řada z vás zná. Nejsem si úplně jistý, jestli to někdo z vás používá, to mě pak možná zajímalo. Používá někdo z vás historii s vykřičníkem a pro něco jiného, než pro vykřičník, vykřičník? Jo, tak existují takový. Dobrá, tak to mě pak možná pak nějaké diskuzi zajímalo, co tam s tím většinou jako dělají. Tak vykřičník je znak, který uvozuje práci s historií a na to pak navazují další znaky, o kterých budu povídat. Podíváme se na příklad z historii a například FC, Fix Command. Podíváme se na nějaké nastavení shellu, jak funguje expanze historie, jak funguje nějaké nastavení verifikace historie, jak fungují nastavení command historie a lid historie a že tam jsou celá řada proměnných, které dokáží konfigurovat práci s tou historií. Či historie je další takové téma. Další oblast, ve které se můžete setkat s vykřičníkem, je prompting, čili když skončí nějaký příkaz, objeví se vám výzva, abyste zadávali další příkaz, takzvaný prompt. A uvnitř něj můžete specifikovat taky vykřičník, který pak má souvislost s historií. Tak o tom bych se taky zmínil. Budu povídat trošku obecně o tom, k čemu jsou nějaké proměny PS1 a PS2, k čemu je nějaká proměna prompt detrim a že existuje nějaká proměna prompt command, respektive nějaké nastavení prompt vars. Další oblast, ve které se můžete setkat s vykřičníkem, jsou samozřejmě výrazy. Tam to obvykle při takovém tom běžném použití moc problému nevyvolává. Vykřičník funguje v podstatě ve dvou rolích, buď jako negace nějakého výrazu, nebo jako jednoduchý test, jestli ten nějaký zadaný řetězec je prázdný nebo není. No a pak samozřejmě jako součást operátoru porovnání nerovno. No a uvnitř vestavené aritmetiky v shellu je možné taky nalézt vykřičník, čili pokud vyhodnocujete aritmetické výrazy, tak zase porovnání, případně negace. Logická negace. No a my se podíváme, jaké to má se důsledky, jaké to má vlastnosti a nějaké problémy, na které můžete narazit. Další část, kde se nachází vykřičník, jsou proměnné. Možná znáte proměnou, která se přímo jmenuje vykřičník, ale existuje celá řada dalších konstrukcí, které vám umožní s těmi proměnnými nějak manipulovat, čili můžete napsat před název proměnné vykřičník, můžete napsat vykřičník před název před všechny položky pole, můžete dokonce napsat vykřičník před prefix jmén proměnných a ono to nějakým způsobem zafunguje. Čili o těch jednotlivých částech budu taky povídat. Dále se můžete setkat vykřičníkem při globingu, což je pojem, který znamená v podstatě náhradu nějakých speciálních znaků za položky v adresáři. Čili pokud se nahrazují položky v adresáři, tak tam se můžete setkat s vykřičníkem v té roli jako doplněk k množiny, čili když máte množinu, řeknete nějaké soubory nebo respektive nějaké znaky, že na dané pozici mají být, tak vykřičníkem můžete říct, že to je doplněk té množiny, čili jakékoliv znaky kromě těch uvedených. Velice často se tady na tom místě místo vykřičníku používá střížka, to je asi běžnější, nicméně vykřičník funguje úplně stejně. No a další věc, která u toho globingu je, pokud se nastaví rozšířený globing a rozšířené vzory, tak v těch rozšířených vzorech je vykřičník v podstatě negace nebo doplněk nějakému seznamu položek, které pak v rámci toho globingu nebudou nahrazovány. A zase se k tomu váží nějaké proměnné, nějaké nastavení, o kterých budu dál povídat. Další část shellu, kterou asi znáte, je návratová hodnota. Si víte, že každý program končí nějakou návratovou hodnotu, kterou předává svému rodiči a tuto návratovou hodnotu je možné znegovat. Čili pokud před nějaký příkaz napíšete vykřičník, tak v takovém případě ten návratový kód toho příkazu bude opačný. Čili z úspěchu se stane neúspěch, z neúspěchu se stane úspěch. Ale ono to zase má nějaké další souvislosti, čili otázka je vlastně, jaké návratové kódy vůbec jsou, co znamenají, jak se vypořádat třeba v situaci, kdy máte více příkazů za sebou v pipe, jak to teda vlastně funguje a jak se s tím dá případně nějak manipulovat. Další téma je
knihovna Readline, čtení z příkazové řádky, čili pokud používáte Shell interaktivně, tak věřím, že řada z vás využívá vlastnosti té knihovny Readline, která vám umožňuje jednak nějaký rozumný pohyb na té řádce, čili skok na začátek řádky, na konec řádky, možná smazat nějaké slovo, smazat něco do konce řádku a podobně. A v rámci toho existují i nějaké speciální kombinace kláves, které vám umožňují spouštět nějaké vnitřní příkazy toho interpretu té řádky, například k tomu, aby se vám doplnili názvy příkazů, souborů a podobně. A existuje zase i vykřičník, čili pokud zmáčknete metaklávesu a vykřičník, tak to něco udělá, když zmáčknete Ctrl X a pak vykřičník, zase to něco udělá a o tom si budeme povídat. Budeme si povídat o tom, co tyhle ty věci znamenají a případně, jak se to dá upravit nebo změnit. Tak, předposlední téma je programovatelné doplňování. Asi víte, že v Shellu se dá nastavit a respektive spíš používat, spíš to lidé používají, než aby to programovali. Dá se říct, kterým příkazům se mají nabízet, jaké přepínače, jaké typy souborů. Dají se tam dělat docela komplexní věci v tom. Třeba když používáte SCPčko, tak můžete říct, že chcete skopírovat třeba soubor z nějakého vzdáleného počítače a vy si zrovna nespomenete, jak se jmenuje, tak dáte tabulátor, ono vám to nejdříve doplní název toho vzdáleného počítače podle nějakého souboru host. No a na tom vzdáleném počítači umí to za vás se třeba ten vzdálený počítač připojit, tam vylistovat ten adresář a vám pak nabídnout ty soubory, které jsou na tom vzdáleném počítači. Tak nebudeme se bavit o takhle komplexních věcech, nicméně v rámci té programovatelného doplňování je možné zase říct, jaké příkazy mají nabízet, například jaké soubory, a tam zase se dá používat vykřičník jako doplněk nějakých seznamů. Budeme postupovat o nějakém příkazu complete. No a poslední věc, kterou jsme víceméně tak nějak začínali, je takzvaný quoting, čili co se stane, když nějaké znaky, řetězce, možná obsahující speciální znaky, uzavřete do uvozovek nebo do apostrofů, nebo před ní napíšete zpětné omítko. Co to vlastně je interaktivní shell a proč někdy to Hello World s tím vykřičníkem funguje bez problémů a někdy to nefunguje, na čem to závisí. A podíváme se pak ještě na expanzi řetězců. Co když chcete napsat v tom řetězci nějaké, ať už vykřičník nebo nějaké jiné speciální znaky, které třeba na té klávesnici momentálně nemůžete najít nebo tam vůbec nejsou. Čili to bylo tak jako letem světem, o čem bych tady rád povídal. Čili možná to by vás vyvolalo, že těch témat je velké množství. Já samozřejmě nemůžu ke každému tématu ho celé vysvětlovat a říkat všechny možnosti, tak jsem se snažil vybrat jenom takové ty podle mě možná nejzajímavější momenty, které by stalo za to vypíchnout, které buď třeba nejsou moc známé, anebo by se vám třeba mohly hodit. Pokud budete mít samozřejmě jakýkoliv dotaz, tak se pak můžete v diskuzi ptát. Je možné, že to celé nestihnu povykládat, takže když tak pak můžeme to probrat někde potom v kuloárech, pokud by vás nějaké věci z toho zajímaly. Tak, teď bychom se teda postupně podívali na ty jednotlivé části. Tak jak to vlastně vypadá, když se spouští nějaký příkaz? Uživatel například chce vytvořit skript a chce, aby ten skript fungoval jako obyčejný příkaz. Neumí programovat C-čku, ale umí napsat pár nějakých příkazů v Shellu a chtěl by ty své příkazy nebo ten svůj skript poskytnout ostatním kolegům. No a Unix má už docela dost dlouho, skoro od svého vzniku, ve výjimku možnost, aby skripty se chovaly úplně stejně jako běžné programy. Čili aby uživatel nemusel řešit, že to je skript, v jakém jazyce je napsaný, jakým interpretem ho má spustit. Prostě jenom spustí příkaz a ani netuší, že to skript je. Možná, kdybyste se podívali do adresáře user bin, tak byste možná byli překvapeni, kolik příkazů, které tam jsou, vlastně nejsou nic jiného než skripty, které jsou napsané buď v Shellu, nebo v Perlu, nebo v nějakém jiném skriptovacím jazyce. Jak to vlastně ten systém pozná, že se jedná ne o binárku, ale že se jedná o textový soubor, který se má něčím interpretovat a vlastně čím se má interpretovat? V podstatě jde o to, že na začátku souboru vždycky nějaké magic numbers, nějaké čísla, které říkají, o jaký typ souboru se jedná. Jestli je to spustitelná binárka, jestli je to obrázek, jestli je to videosoubor nebo něco jiného.
No a sekvence znaků s číslem 2321 je hashbank a pokud systém narazí na tyhle ty dva znaky, tak zpozorní, protože se nejedná o spustitelný binární kód, ale jedná se o text, který se musí interpretovat. Pak to do konce řádky se chápe jako interpreter a ten interpreter se spustí a na standardní a jako argument se mu zadá ten soubor, který byl spouštěn. Čili na začátku jsou tyhle ty dva speciální znaky a pak je typicky absolutní cesta k interpretru. Ten interpreter může mít i nějaké volby, nějaké přepínače. Je tady ovšem omezení, že typicky ten přepínač může být maximálně jeden. A v případě, že jich je víc, tak se to pak celý zbytek se bere prostě jako jedno slovo a to pak může někdy dělat problémy, budeme se o tom ještě bavit. Čili v zásadě je maximálně jeden přepínač. Typicky je, že tam uvidíte na začátku absolutní cestu k tomu příkazu, ale nemusí to být nutně tak, může tam být jenom relativní cesta a pak se ta relativní cesta vztahuje k tomu aktuálnímu adresáři, ve kterém se nacházíte. Tak, já jsem se pokusil udělat nějakou ukázku, že se vezme a udělá se link, který se bude jmenovat pes na kočku. A pak se napíše do souboru právě hashbank, ten hash a vykřičník a doc, ještě s přepínačem minus n, a pak se ještě na další řádku napíše test do souboru. Přidej se právě spustitelnosti a ten soubor se spustí. Možná to můžeme pak ještě ukázat jednou, ale já to tady budu mít podrobněji. No a protože interpretovat se to bude tímhletím programem, no tak ten program prostě spustí výpis toho samotného obsahu. Čili vám to v podstatě vypíše ten samotný skript, který jste spustili. No, čili když se to spustí, tak vám to vypíše a protože tam je to minus n, tak to ještě očísluje řádky. Já tady mám trošku detailní pohled na tu věc, jak to funguje vevnitř. Uživatel napíše .s1, chce spustit příkaz. Šel, rozebere tu příkazovou řádku, zjistí, že to z aktuálního adresáře chcete spustit nějaký příkaz, tak nějak vnitřně zavolá jakousi funkci systému, která se jmenuje exec a řekne, že budete, je to zjednodušené, že chcete spustit v aktuálním adresáři soubor S1. Ta funkce exec systémová se podívá, najde ten soubor a podívá se na ten jeho začátek, jestli je to binárka, kterou má rovnou spustit, anebo jestli to bude tam hashbank a nějaký interpret a bude muset hledat a spouštět nějaký jiný příkaz. Čili když tam najde na začátku to hashbank, tak ví, že se jedná o dál název interpretru, čili bude spouštět z aktuálního adresáře program doc, dá tam mu přepínač minus n a za to ještě přidá název toho celého souboru, který jste spustili, jako první argument. No, čili takhle dopadne to potom vyhodnocení toho souboru S1. Čili bude se hledat v aktuálním adresáři soubor doc, což je simlink, který jsem vytvořil na binárku bincat. Čili když se otevře ten soubor, tak se přes ten simlink dostanete, ten systém dostane k obsahu toho souboru a tam nalezne nejdříve jedna F hexa a pak znaky LF, což znamená, že se jedná o spustitelný program. Tomu se říká elf hlavička. Zatím pak jsou typicky nějaké další údaje, pro jakou platformu to je, jestli 3D-bitovou, 6D-bitovou, pro jaký systém je to binárka. Prostě těch informací je tam pak celá řada, které mají speciální význam. Ale v podstatě jde o to, že se najde, je to binárka a ta se vykoná a jako argument dostane navíc název toho souboru. Čili spustí se cat, řekne se, že se mají číslovat řádky a má to zobrazit ten soubor S1, čili zobrazí se obsah toho původního souboru číslovaný s rozčištěnými řádkama. Čili to je ukázka toho, jak to funguje. Typicky je to teda tak, že tím interpretem je lomeno bin bash a zase pokud shell spustíte a dáte mu argument, název souboru, tak on vezme ten soubor a začne ho zpracovávat. No, čili to je přesně ta situace, ke které nastane, když děláte shellovský skript. No a většina interpretrů chápe hash jako začátek komentáře, čili když pak zpracovávají tu řádku první, taky berou jako komentář a ignorují ji. Funguje tak shell, funguje tak AVKčko, funguje tak set, ale třeba grep už tak nefunguje, cat tak taky nefunguje. No, čili některé, především ty programovací jazyky, s tím už dopředu počítají.
Tak může nastat situace, u toho show to není tak časté, častější je situace s nějakým třeba Perlem, nebo asi nejtypičnější je problém s Pythonem, že můžete mít v systému více verzí. A otázka je, kde se nachází ta správná verze, ve které by se to mělo interpretovat. No, pokud chcete psát přenositelné skripty a vy dopředu nevíte, na jaké platformě, jakém systému, kde to přesně v té cestě je, tak si můžete pomoct programem NVL. Ten program NVL funguje tak, že když se ho spustíte, tak on si načte prostředí. Z toho prostředí ho zajímá především proměnná path. Ta proměnná path určuje pořadí adresářů, v jakém se bude prohrávat file systém a hledat se spustitelné příkazy. Čili ta proměnná path rozhodne o tom, jestli když mu dáte parametr bash, tak jestli ten bash bude se spouštět z nějakého bin bash, user bin bash nebo user local bin bash, případně z nějaké jiné cesty. No, čili vy pak můžete jako uživatelé pomocí změny té proměnné můžete říct, kde je ta vaše binárka, která se má pouštět. Čili třeba v jaké verzi chcete, aby se to pouštělo. To má na jednu stranu tu výhodu, že můžete, aniž byste dopředu věděli, kde to přesně je, ten příkaz spouštět. Nevýhoda je toho ta, že vy dopředu nevíte vlastně jaká verze a odkud se bude spouštět. Čili je to zároveň výhoda, zároveň nevýhoda podle toho, jak se na to díváte. Další problém tohohle přístupu je, že tím, že používáte ten interpret NVL, takže vlastně přicházíte o možnosti těch dalších parametrů, protože, jak jsem říkal, může tam být jenom jeden parametr. Čili když napíšete, řeknete si, tak já udělám AVKčkový skript, jenomže implementací AVKčka je ohromné množství a umístění ve file systému různorodé, takže já bych chtěl říct AVK minus F a název toho mého souboru, který budu interpretovat, či potřebuji tam to minus F, bez toho se to neobejde, aby to AVKčko vědělo, že ten soubor je ten, který má interpretovat. Takže když před to přidám to usr bin enable, no tak pak se to AVK minus F, které mi tam zůstane, chápe jako jeden přepínač, jako jedno slovo. A tím pádem by se v systému hledaly soubory bin AVK minus F, usr bin AVK minus F a tak dál. Včetně té mezery a toho minus F jako název souboru. A takový soubor tam typicky nebude, a kdyby tam byl, tak asi nebude nám to nic moc platné. Jo? Čili tenhle ten přístup nás zbavuje té možnosti dávat tam ty přepínače a pro některé interpretery v podstatě zbavuje možnosti použití. Další občas problém může být s tím, dobře, tak když já nevím, kde přesně je umístěný ten AVK, jestli je to bin AVK nebo user bin AVK, nemám ten samý problém s tím NVL, kde ho vlastně mám mít. Ten problém tady v podstatě je, nicméně v podstatě minimální, zatímco uložení těch jednotlivých příkazů v rámci file systému může být různé a není to nějak standardizované, tak to NVL by mělo být v té cestě user bin NVL. No, to bylo řečeno vlastně, když ten program vznikal. Nicméně není to úplně 100%, ale je to daleko větší pravděpodobnost, než že ty ostatní příkazy budou v tom adresáři user bin. Tak to je spouštění příkazů. Další, kdy se s tím můžete setkat, s tím hashbang, a možná to budete muset třeba někdy měnit, je v případě debugování. Když budete spouštět bin bash jako interpreter, tak je možné, jak jsem říkal, dát mu jedno slovo jako přepínače. Pokud tomu dáte přepínače minus V, minus X, je to totéž, jako byste první příkaz v tom beši napsali příkaz set minus V, minus X. Příkaz set vám umožní ovlivňovat chování toho shellu a v tomto případě zapnout verbose režim a xtrace režim. Těch písmenek, které jsem tady dát, je velké množství, nicméně těch voleb je ještě víc. Ne na všechny existují písmenka, čili to set minus V a minus X se dá přepsat, to set minus V se dá přepsat na set minus O verbose a to X se dá přepsat na set minus O xtrace. No, to je obecný princip, napíšete set minus O a nějaká vlastnost a tím tu vlastnost zapnete. K čemu je to dobré? Ten verbose a xtrace režim je dobrý v situaci, kdy chcete ladit skript. Typická situace, spustíte skript, který nic nevypisuje a trvá podezřelé dlouho. Pořád běží a vy nevíte, co se děje, jestli na něco čeká, nebo jestli se to zacyklilo.
tak byste chtěli vědět, v jakých krocích se ten skript nachází. A to právě dělá ten verbose režim, že než vykoná příkaz, než vykoná nějakou řádku, tak vám na výstup vypíše, jakou řádku bude vykonávat. Čili vy pak na výstupu vidíte, jaké příkazy se budou provádět, no a samozřejmě tam, kde to najednou přestalo pracovat, tak víte, že ten předchozí příkaz způsobil ten problém. Takže to je nějaká ukázka. Já když napíšu tomu skriptu, to je ten verbose přepínáč, pak ho spustím, tak vidíte vlastně, co mám uvnitř toho souboru. Mám tady nějakou proměnou FMLT, která je nastavená nějakou hodnotu, a pak nějakou proměnou D, kterou chci naplnit tím, že spustím příkaz date s parametrem plus nebo s argumentem plus a ten formát. To vlastně znamená, že se musí spustit vnitřně ten date a takhle vypadá ta řádka, vlastně, která se bude spouštět uvnitř. Nicméně já vlastně nevím, co se tady doplní. Tady je to zřejmé, protože na to předchozím řádku, ale u větších skriptů ta deklarace může být mnohem dřív napsaná, než to použití, a pak byste nevěděli, jak se to vlastně expanduje, jak ta řádka vypadá. K tomu je ten X-Trace režim. Ten X-Trace režim vypíše tu řádku, jak vypadá těsně předtím, než se spustí. Čili vidíte už, jaké náhrady se provádějí, případně jaké vnitřní příkazy se spouští. Čili když takže to minus x způsobí, že po vypsání tahleté řádky se vám vypíše ještě další řádka, kde je řečeno, že se do proměnné FMLT přehodí ten řetězec. Předtím je plus, to plus právě odlišuje, jestli je to ten verbose výpis nebo ten X-Trace výpis. No a pak po těchto řádcích vám to vypíše, že se spouští date už s tímhletím formátem, čili pokud by tam třeba byly nějaké mezery nebo nějaké speciální znaky, tak byste viděli, jak se interpretovaly. No, tady žádné nejsou, takže ta interpretace byla jednoduchá, ale vidět, že se spouští date už s tímhletím argumentem. To, že tady jsou dvě pluska, znamená, že se jedná o příkaz spuštěný z upshellu, čili že to je jakoby vevnitř, a když se pak jde o úroveň výš, tak se do proměnné D už vloží to dnešní datum. Doufám, že to je dnešní. Snad jo. No, to, jaký znak tady na začátku bude, se dá ovlivnit proměnou PS4, kde ta hodnota proměny se tam vypíše a ten poslední znak z té proměny se tam pak opakuje tolikrát, kolikrát je to vnořené. Já jsem tady rozdělil na dva sloupečky, na ten verbose výstup a na ten X-Trace výstup, ale normálně to uvidíte napsáno dohromady. A samozřejmě to by se vám ještě míchalo, kdyby tady byly nějaké výstupy, tak by se vám to míchalo z výstupy toho příkazu. Mohlo by to být značně nepřehledné, proto existuje ještě nastavení, kterým řeknete, že byste chtěli ten X-Trace režim, aby se zapisoval někam jinam, než na tu vaši konzoli, na ten váš terminál. Funguje to tak, že v jednom terminálu ladíte ten svůj program a otevřete si ještě další terminál, abyste tam třeba viděli ty ladící výpisy. Příkazem TTY se můžete zjistit, jaké zařízení ten terminál používá. Tady mi to napsalo, že to používá zařízení device PTS4. Čili já pak v shellu můžu říct, že chci přesměrovat výstup číslo 3 do tohle souboru. To exec zajistí, že odteď dál bude existovat ten file descriptor a bude přesměrovaný do tohle souboru. Čili co já zapíšu na file descriptor číslo 3, to se mi objeví v tomto souboru. No a ten soubor mi představuje ten terminál, takže se mi to vlastně objeví na tom druhém terminálu. No a existuje proměna, která se jmenuje bash-xtrace-fd jako file descriptor. Tam se řekne číslo, na jaký file descriptor se to má vypisovat. Čili tady jsem řekl, že trojku, kterou jsem si předtím otevřel. No a teď, když řeknu set minus x, zapni X-Trace režim a začnu psát nějaké příkazy, tak se mi to začne objevovat v tom druhém terminálu. V tom prvním uvidím jenom ty výstupy, v tom pravém terminálu, v tom terminálu 2 uvidím ty ladící hlášky. Čili tohle se může použít k přesměrování toho X-Trace režimu, aby to bylo přehlednější. Tak to bylo spouštění příkazu. Co se týče historie, tak tam je ta role toho vykřičníku v tom, že vlastně uvozuje práci s tou historií. Co to je historie? Existuje příkaz, který se jmenuje history, který vám vypíše příkazy, které jste předtím provedli. Kde se vezmou, o tom se ještě budeme mluvit.
V zásadě vždycky vám vypíše číslo toho, té řádky a jak ta řádka vypadala. To má pak tu výhodu, že se vy můžete k té historii vracet a ty příkazy opakovat. Předpokládám, že řada z vás ví, že šipkou nahoru dolů můžete v té historii, v tom seznamu v podstatě procházet a vracet se takhle jednoduše manuálně k těm příkazům. Pokud by se vám nějaký příkaz nelíbil, nebo nějaká řádka nelíbila v té historii, nechtěli byste, aby tam byla, protože jste tam třeba napsali heslo, nebo tam bylo napsané něco, co nechcete, aby v tom souboru bylo uložené, existuje přepínač D, kterému řeknete, jaké číslo z té historie chcete vymazat, a ten řádek z té historie vymaže a na to místo pak posune ty další řádky, si to celé posune o jedničku. Problém trošku je, že ta historie má jako dvě úložiště. Jedno úložiště je v paměti a je vždycky v rámci toho aktuálního shellu, který používáte. A to, co používáte v tom jednom shellu, tu historii, tak o tom jiný shell se svojí vlastní historií nic neví. Až teprve ve chvíli, kdy ukončíte ten shell, tak shell zapíše nebo připíše, to se dá nastavit, tu historii, tu lokální historii do nějakého souboru. A když pak nastartujete nový shell, on si z toho souboru tu historii načte a ví, co jste dělali v jiném terminálu předtím. Ale ve chvíli, kdy používáte paralelně dva terminály a vy jednom napíšete nějaký příkaz, tak se nemůžete jednoduše v tom druhém terminálu k tomu původnímu příkazu vrátit. Nicméně existuje přepínač minus A, který řekne, teď hned zapiš tu svoji historii do toho souboru. Čili vy to v tom jednom terminálu můžete říct, zapiš historii do souboru, teď hned, nečekej až na ukončení. No a v druhém terminálu můžete říct historii minus N, což znovu načte soubor z historií. No a takže když to uděláte v jednom terminálu, tohoto v druhém terminálu, tak i v tom druhém terminálu budete moct používat ty příkazy z historie toho prvního. Na to se samozřejmě napsat nějaký alias. No a ten soubor, do kterého se to standardně ukládá, je v domovském adresáři a jmenuje se .bash-historie. Dá se to změnit, ale typicky tohoto je v tom systému nastavené, tohoto výchozí chování. Možná se vám někdy stalo, že jste psali něco na příkazovou řádku, původně jste mysleli, že to bude nějaký one-liner, že to bude pár slov, které napíšete, které vám vyřeší nějaký problém, no ale postupně jste řešili nějaké problémy, těch slov přibývalo, už to nebylo na jednu řádku, už to bylo na dvě řádky, tři řádky a už se v tom špatně orientuje. Pak vám to napíše, že někde uprostřed čtvrté řádky je chyba a vy se tam musíte nějakým způsobem dostat, tu chybu opravit a pak to znovu spustit. A ta práce na té jedné řádce se pohybovat není úplně příjemné, proto existuje vestavěný příkaz FC, Fix Command, který když spustíte, tak vezme ten poslední příkaz historie a otevře vám ho v textovém editoru. Vy si to tam v textovém editoru můžete pohodlně zeditovat a když ten editor zavřete, tak se ta řádka provede, ta změněná. To, co se provede, jaký příkaz se bude spouštět jako editor, se dá nastavit proměnou FC Edit. Pokud ta proměna není nastavená, tak se použije proměna editor. Což možná ne úplně každého potěší, myslím, že výchozí hodnota je Včko, ale když se tím člověk naučí žít nebo se to dokáže nastavit, tak je to docela užitečné. Občas taky může být situace, že vy zkoušíte nějakou posloupnost příkazů, například vytváříte nějakou adresářovou strukturu, pracujete s nějakými archivy a teď, když už to všechno máte hotové, zjistíte, že to byl správný postup, možná jednou jste udělali nějaký překlep, tak jste opravili a teď byste chtěli tu nějakou část posloupnosti například uložit do nějakého souboru. Nebo byste chtěli znovu spustit, ale třeba s jinými parametry. Tak k tomu právě slouží ještě argumenty toho příkazu fix command, kde vy můžete z té historie říct, od kterého řádku do kterého řádku chcete a ono se vám ten kus vloží do toho editoru. No a v tom editoru samozřejmě už můžete ty řádky uložit do souboru, nebo je můžete zeditovat, nebo nějaké z nich vyhodit, něco připsat a znovu spustit. Čili pokud už toho máte na té jedné řádce víc a už je to na více třeba vizuální řádek, tak se může hodit pro práci s tou historií i ten příkaz fix command. Jak to vypadá s expanzí? Expanze historie se provádí pouze, pokud máte interaktivní shell, pokud je nastavená expanze, což se dá dělat tím přepínačem velké H, anebo obdobně přes to minus O a
ta volba se jmenuje expand. V takovém případě se bude expandovat historie. Pokud používáte interaktivní shell, tak expanze historie je typicky ve výchozím stavu zapnutá. Čili nemusíte řešit nic a bude se používat. Pokud máte problém například s tím křížníkem a podobně, tak se to dá vypnout tím, že napíšete set plus H, případně set plus O a hist expand a tím se to vypne. Pokaždé, když napíšete nějaký příkaz, tak ten se vám teda uloží do historie i s tím číslem. A vy se na ty jednotlivé příkazy můžete odvolávat, nemusíte nutně používat čipku nahoru dolů a procházet to, ale když víte, jaké příkazy jste vytvářeli, jaké měly čísla, tak můžete pomocí vykřičník-vykřičník nebo vykřičník minus jedna, to je to též, zavolat ten naposledy provedený příkaz. Možná to znáte, v mnoha návodech je, že máte provést jako administrátor nějakou řádku a typicky uživatel zapomene, že není administrátor, tu řádku napíše, ono mu to řekne, že nemá práva a teď bych chtěl tu řádku udělat znova ji spustit, ale tentokrát, aby předtím bylo nějaké sudo, které zajistí, že to ten uživatel obyčejný bude moc udělat jako správce. No, takže se napíše sudo, vykřičník a to spustí tu předchozí řádku s tím prvním slovem sudo. Čili takhle se můžu odkázat na poslední položku v historii, respektive přesto minus jedna, minus dva, minus tři, minus čtyři a tak dál, můžu jít z té historii zpátky. Čili můžu spustit třeba pátý příkaz poslední z historie. Ne vždycky je výhodné jít odzadu, od toho nejmladšího po to nejstarší. Někdy, když vím, jaké to číslo je, no tak můžu napsat přímo to číslo. Čili napíšu vykřičník, pardon, tady to mám. Vykřičník 1, 3, 2, 5, tady mi koukám, chybí jedno čísílko, a spustí se tenhle ten příkaz. Ne vždycky já vím ty čísla, o tom, jak se to dozvědět, samozřejmě buď příkazem historie, nebo si to ukážeme u toho promptu, ale pokud já nevím to číslo, ale vím, že to byl poslední příkaz, který začínal na P, tak já můžu říct vykřičník P, a pak mi to z té historie spustí první příkaz, který začíná na P. Ne vždycky musí být jednoznačné nebo to určující název z příkazu. Někdy ten určující řetězec může být kdekoliv. A v takovém případě já můžu napsat vykřičník otazník a za to napsat kus řádky, který se bude hledat. Čili teď se bude hledat té historii, až se najde if, což bude ta řádka. Otazník tady psát můžete, nemusíte, pokud zatím následuje enter, nový řádek, tak to psát nemusíte, kdyby tam následovaly další znaky, tak aby se to nechápalo jako ten řetězec, tak je potřeba to ukončit dalším otazníkem. Pak ještě existuje proměna v shellu, která se jmenuje hist.cmd, která říká, číslo příkazu z historie, číslo historie, která bude následovat. Čili pokud teď napíšete nějaký příkaz, tak to bude mít tohleto číslo historie. Čili takhle dopředu budete vidět, jaké číslo to dostane. A dá se to pak použít v nějakém třeba skriptu. Ne vždycky byste chtěli spustit ten příkaz rovnou. Protože si třeba nevěříte, jestli jste to specifikovali úplně správně, anebo byste chtěli na té řádce provést nějakou změnu. V takovém případě se hodí volba hist verify. Jelikož je to volba shellu, shell option, tak existuje vestavěný příkaz shopt, který dokáže nastavit nebo odnastavit, jsou tam vždycky dvě polohy, pro danou vlastnost. Minus S říká set, nastav, minus U říká unset, odnastav. Čili když řeknete nastav hist verify, tak v takovém případě, když zadáte něco z historií, tak ten řádek se vám vypíše, než se odešle, můžete ho zeditovat. Čili bude to čekat na potvrzení toho spuštění historie. Takže to se docela může hodit. Jak se to dá dál nastavit? V podstatě existuje nějaká proměna, která se jmenuje histchars. Je to proměna shellu, která očekává dva nebo tři znaky, že bude mít obsah. První znak říká expansion character. To říká, jaký znak se bude považovat za začátek historie. Ve výchozím stavu je to vykřičník. Čili, že to začíná vykřičníkem, je to považováno za začátek historie. Další znak říká znak pro rychlou substituci. K čemu je to dobré? Velice často chcete spustit stejný příkaz jako minulé, ale chcete dát jiné argumenty. Ty argumenty chcete upravit. Představte si situaci, spustím vytvoření archivu
arch.tgz pro nějaký adresář. A pak bych to chtěl spustit ještě jednou, ale tentokrát bych nechtěl, aby ten soubor se jmenoval arch.tgz, ale chtěl bych, aby se jmenoval arch.tar.gz. Tak já můžu říct tady střížku a říct, nahrať v tom předchozím příkazu, nahrať tgz za targz. A ono to spustí ten poslední příkaz z historie a provede tam tuhletu náhradu. No a ten znak, který to uvozuje, to je ten druhý znak z té proměnné histchars. Do té historie, kromě toho samotného příkazu, je možné taky uložit čas, kdy ten příkaz nebo kdy ta řádka byla spuštěna. Abyste se třeba mohli vrátit k tomu příkazu, který byl já vím, před hodinou a ne ten, který byl před minutou. V takovém případě se dovnitř toho souboru bež historii vloží takový komentář s časovou značkou. Toto je časová značka Unix timestamp a je to uvozené tady tím znakem komentáře. A to je ten třetí znak v této proměně, který říká, čím budou uvozeny ty časové značky, ty komentáře. A tuhle tu část, až do konce řádky, pak ten příkaz historie a ta práce z historie prostě vynechá. Bude to jako komentář. Čili k tomuhle to je dobrý ten třetí znak. Ten tam být nemusí, nemusíte používat ten hash. Ještě o tom budu povídat. Kromě toho, že se můžete odkázat na konkrétní událost té historii, takzvaný event, tak vy můžete manipulovat i s tou řádkou, která se té události týká. Čili mám nějakou událost, například řeknu, rozipuj mi arch tar gz. V podstatě tohoto celé, to byl ten příkaz, který jsem zapsal, tomu se říká event, a pak ty jednotlivé slova, tomu se říká slova. A ta historie, čili tady říkám, o jakou událost mám zájem. Když řeknu jenom vykřičník, je to ten poslední, ta poslední položka v historii, mohl by říct třeba vykřičník P a pak by to byl ten poslední příkaz, který začíná na P a podobně. Tam bych mohl používat to, co už předtím jsem říkal s tím vykřičníkem a číslem nebo řetězcem. Čili tím já se odkážu na tu konkrétní událost. Ale já nemusím chtít celý řádek, já můžu chtít jenom třeba nějakou část. A to mi říká tady word designator, ten mi říká, o jaký argument mám zájem. Můžu napsat číslo, můžu napsat první argument, poslední argument. Poslední argument se říká dolar. Čili když řeknu dolar, myslím tím poslední argument toho příkazu. No a pak jsou ještě nějaké modifikátory. Pokud bych řekl jenom vykřičník dvojtečka dolar, odkážu se na tohleto slovo. Ale já můžu s tím slovem ještě nějak manipulovat. Čili jsou tam nějaké modifikátory, které mi umožní udělat nějakou změnu. No a jedním z těch modifikátorů je například malé R, které řekne, odstraň mi příponu. Čili já nejdříve rozipuju arch.targz, tím mi vznikne soubor arch.tar. A já bych chtěl teď rozbalit archiv arch.tar, bez toho gz, podle toho posledního. Čili tohle mi říká, vytáhni si předchozí řádku, vem z toho poslední argument a uřízni z toho tu poslední příponu, dej pryč. To, co zůstane, to bude výsledkem tahleté substituce. Jinak samozřejmě těch event, word, designators a modifikátorů je celá řada. No, to nebudu tady to bychom strávili hodinu a půl jenom tímhletím. Čili má to docela široké možnosti. Tím jsem chtěl ukázat, jak to v zásadě funguje. Nicméně, to by pak možná bylo nějakou zajímavou diskuzi, možná pak třeba do hospody, jestli kdy je rychlejší si na tohleto vzpomenout a tohleto napsat a kdy je lepší dát tu šipku nahoru a prostě to smazat a udělat jinak. To už nechám samozřejmě na posouzení každého z vás. Ta historie se dá velice mnohými způsoby nastavit, tak já bych tady ve stručnosti popsal ty jednotlivé možnosti. To, jestli se bude ukládat časová značka do toho historie souboru, to má na starosti proměna hist time format. Pokud ta proměna je nastavená na jakoukoliv hodnotu, pak se ta časová značka ukládat bude. Když ta proměna nastavená nebude,
tak se tam ta časová značka, pardon, ještě, jsem se nějak moc, tak se tam ta časová značka ukládat nebude. Dejme tomu, že bych si zvolil formát, že chci den, tečka, měsíc, zavináč, čas. V takovém případě tady uvnitř toho souboru bude vždycky jenom ta časová značka. Ale když si pak zobrazím příkazem historii, tu historii, tak se mi kromě čísla té historie zobrazí i ten čas v tom formátu, jakým jsem si zvolil. Čili já uvidím, kdy jsem ten příkaz prováděl. Ta paměť té historie pro ten konkrétní proces má nějakou velikost. Ta velikost se řídí proměnou histsize, která říká, kolik řádek se vejde do té historie. Jelikož se při skončení nebo při příkazu historie minus A uloží ta historie do souboru, tak je tady další parametr, který říká hist file size, jak velký, kolik řádků, kolik položek z té historie může být maximálně v tom souboru. Čili pak můžete udržovat samozřejmě více historie, než jenom v rámci toho, co měli v rámci toho jednoho shellu. Ten soubor, který se bude používat, výchozí hodnota je teda v domovském adresáři .bash-history, dá se to změnit pomocí proměnné hist file. Ne všechno musíte nutně chtít ukládat do té historie. Například, když to není úplně doporučované, ale kdybyste náhodou se přihlašovali třeba v databázi a zadávali z příkazové řádky heslo, tak byste asi nechtěli, aby to heslo se uložilo do toho souboru historie. Takže můžete nadefinovat proměnou hist ignore a tam říct, co byste nechtěli, aby se do té historie ukládalo. Pokud je první znakem ampersand, říká ignoruj duplikované položky. Takže třeba, když několikrát za sebou uděláte ls, čekáte, jak roste nějaký soubor, tak se tam uloží jenom jedna ta položka. Pak můžete dvojtečkama říct, co všechno nechcete, jaké příkazy nechcete, aby v té historii byly. Takže já třeba řeknu, nechci v historii příkazy ls, nechci tam historii bg nebo fg, nechci tam příkaz exit, a to poslední položka, to je zajímavá, nechci nic, co mi začíná mezerou nebo tabulátorem. Což je docela jako hezké nastavení, pak když já vím, že něco nebudu chtít uložit do historie, napíšu před to mezeru, ten samotný příkaz to neovlivní a já vím, že se mi to neobjeví v historii. Existuje ještě proměnná hiskontrol, která určuje, co teda, jakým způsobem se ta historie web ukládat. Ignore dups říká, že se teda ty duplicitní položky budou ignorovat, napiš tam vždycky ta poslední. Ignore space říká, že se budou ignorovat ty položky, které začínají na mezeru. To se dá teda ošetřit v rámci toho hist-ignore těmi lidmi způsoby. No a případně erase dup říká, že pokud napíšete například ls, pak napíšete date a pak napíšete zase ls, tak to erase dup říká, že ty duplicitní záznamy to najde a smaže. Čili všechny ls, když napíšete ls, tak všechny ls, které jste tam v té historii předtím měli, vám smaže. No, čili to jakoby i uklízí. Pokud byste chtěli používat ignore dups a ignore space, dá se to sloučit do vlastnosti ignore both. Čili uvnitř téhleté proměnné pak můžete říct, zase dvojtečkama oddělené tyhle hodnoty, jak chcete, aby se ta proměnná chovala. Pokud chcete podrobnější nastavení, tak můžete ještě říct, co všechno chcete dál, aby se ignorovalo. Čili to je, myslím, že docela podrobné možnosti nastavení té historie. Další věc, se kterou se můžete setkat, když si zkoušíte nějaký kód na příkazové řádce, například chcete napsat cyklus, chcete projít všechny položky z adresáře, něco s nimi udělat, nebo chcete projít všechny argumenty a chcete nějakým způsobem zpracovat. Buď to napíšete do jedné řádky, to samozřejmě můžete, ale to pak třeba není úplně přehledné. Pokud byste to chtěli, můžete to napsat do více řádek, čili já můžu říct for i, do echo, dollar i, done. Tohle vezme a do proměnné i bude postupně plnit argumenty toho skriptu nebo té příkazové řádky a postupně bude vypisovat. Otázka je, když já vlastně tohleto napíšu, co se s tím stane, jak to bude v té historii. Hloupé by bylo, kdyby si mi do té historie uložili jednotlivé řádky a já když dal šipku nahoru, tak jsem procházel přes done, echo, do a for. To by mi moc nepomohlo, protože bych si tu řádku musel znova přeskládat, znova přepsat. Existuje nastavení cmrhist, které řekne, že pokud napíšu takhle blok příkazů, tak ten blok příkazů se mi
uloží do té historie i do toho souboru jako jedna řádka, ten shell napíše středníky tam, kde je to potřeba. No, čili napíše to před to do a před to done napíše prostě středníky, aby to bylo synteticky správně. Tak to bude v historii a tak to bude uložené i do toho souboru. Čili když dám šipku nahoru, tak z těch čtyřech řádků budu mít jeden další řádek. Čili můžu ho editovat znova. Sice možná to nebude tak přehledné, protože to bude na jedné dlouhé řádce, ale můžu to takhle dostat všechno najednou v té historii. Pak ještě existuje nastavení lidhist, které říká, jak se to bude, že se mají nechat nové řádky v rámci té historie. Čili když napíšu takhle for i, enter, do, enter, echo i, enter, done, napíšu napsané čtyři řádky, budu mít tu vlastnost zapnutou, dám šipku nahoru, tak se mi zase zobrazí takhle ty čtyři řádky úplně stejně, jako jsem je předtím napsal. A můžu se v nich pohybovat. No, či nebude to převedené do té jedné řádky. Nicméně důsledek toho je, že se to tak uloží pak do toho souboru, čili v tom souboru už to budou jako čtyři samostatné řádky. No, takže pak podle toho, jak chcete, aby se to chovalo, tak se to dá nastavit pro ty příkazy, které jsou napsány na více řádek. Tak, prompting. Říkal jsem tady, že existuje příkaz historii a vy se můžete vypsat tu historii, typicky tail nebo grep, něco si z ní vybrat, abyste věděli ty čísla, na které se pak můžete odkázat, abyste s tou historií mohli nějak pracovat. Což je trošku nepohodlné, protože byste vždycky před tím použitím museli dávat historii, no to už je skoro jednodušší tam skutečně používat tu šipku. Nicméně dá se to mít trošku naproti. Existuje něco, co se jmenuje prompt string. Těch stringů je celá řada, 1, 2, 3, 4. A ten prompt string 1 se vypisuje jako výzva před zadáním příkazu pokaždé, když skončí příkaz. Vy dovnitř můžete napsat nějaký řetězec, který se pak uživateli vypíše. Nemusí to být nutně konstantní řetězec, můžete tam používat nějaké speciální konstrukce, které pak ten shell vnitřně nahradí za nějaké užitečné hodnoty, které by vás mohly zajímat. Takže třeba typické nastavení by mohlo být, zpětné lomítko U se interpretuje jako uživatelské jméno. Zavináč je prostě zavináč. Zpětné lomítko H se interpretuje jako název počítače, jako hostname. Dvojtečka je dvojtečka. Zpětné lomítko dvojité V se interpretuje jako cesta do aktuálního adresáře, working directory. S tím souvisí ještě proměna prompt dirtrim. V situaci, kdy jste hodně zanoření, někde hodně hluboko v adresářové struktuře, tak ta řádka by byla strašně dlouhá, protože by tam byla celá ta cesta. Vás nutně nemusí zajímat celá cesta, vás třeba jen zajímá posledních několik adresářů v té cestě a to se dá ovlivnit touto proměnou. Čili když napíšete jedničku, uvidíte tam jenom poslední adresář. Když tam budete mít dvojku, uvidíte tam dva poslední adresáře. A předtím budou takhle tři tečky, které říkají, něco jsem vynechal. Toto dvojité V respektuje váš domovský adresář, nevypisuje ho celý. Místo domovského adresáře napíše jenom tildu. No a pak do hranatých závorek jsem napsal zpět lomítko vykřičník a tady vidíte tu roli toho vykřičníku v tom promptu, že tohleto zpět lomítko vykřičník se interpretuje jako číslo v historii, kterou ten příkaz, který napíšete, bude mít. Čili když vedle to napíšete ls, dáte enter, tak uvidíte, že to ls bude, má v historii tohleto číslo. No, či je to inteligentní, řekne vám to číslo dopředu, abyste si to nemuseli přepočítávat. Může se stát, že bude ten příkaz bude mít více řádků a vy máte nastavené třeba, že každý ten řádek má být zvlášť číslo v historii. Tak byste potřebovali, aby při tom dalším řádku, či napíšete třeba to for i, enter, tak byste potřebovali, aby se to číslo inkrementovalo, abyste si to nemuseli zase odpočítávat ručně. Čili existuje proměna ps2, prompt string 2, který se vypíše, když příkaz pokračuje na další řádce. Typicky je tam jenom většítko, mezera, ale dá se říct, napiš ještě před to číslo zase, které to dostane v té historii. No, a pak to zase uvidíte pěkně na té příkazové řádce. No, čili takhle nějak to může vypadat. Mám řečeno, že ten další příkaz v historii bude tady mít 20. Napíšu sh-opt-u, cmd-hist, čili unset, řeknu, že nechci, aby se to ukládalo jako do řádka, chci, aby to byla každá řádka zvlášť. No a pak začnu psát for i, to bude v historii 21, dám enter, napíšu do, to bude v historii 22, enter,
napíšu echo, to bude v historii 23, dan, to bude v historii 24. To provede to, co to udělat má, a já vidím, že další příkaz má té číslo 25. No, kdybych tam to zpětné lomítko vykřičí neměl, tak bych tyhle čísla nevěděl a musel bych si je z tohohle postupně dopočítat. No, takhle to může umět za mě udělat ten shell. Čili pak jednoduše můžu to z té historie spouštět, protože to přímo před sebou vidím, jaké čísla v té historii to má. Takže je to mnohem užitečnější. Občas se můžete setkat se situací, že ten prompt, kromě těch speciálních konstrukcí zpětné lomítko něco, obsahuje například i proměnné, nebo dokonce to spouští příkazy. Pak existuje nastavení promptvars, které říká, jestli se dané části z toho promptu mají interpretovat, nebo jenom obyčejně vypsat, což se třeba hodí při nějakém ladění. Takže třeba na Debianu v PS1 mám jako ve výchozím stavu dolar složená závorka Debian changeroot, dvojtečka plus, kulatá závorka dolar Debian, potržítko changeroot, kulatá závorka složená závorka. A pak pokračuje takový ten prompt, který jsem už ukazoval. Co tohle to znamená? To je asi víte, že dolar a složená závorka uvnitř se napíše název proměnné a pak je to hodnota proměnné. A díky tomu, že to napíšete složený závorek, tak je možné s tou proměnou nějak manipulovat. Je možné v ní udělat nějakou náhradu, je možné vzít z ní nějakou část, je možné z ní něco odříznout. Případně je možné říct, pokud ta proměna není nastavená, nevypisuj nic, pokud je nastavená, to říká, to je to dvojtečka plus, tak vypiš kulatou závorku a dovnitř hodnotu té proměny. Čili pokud mám řečeno, že chci provádět, vyhodnocovat ty proměny, pardon, nechci vyhodnocovat ty proměny, tak se mi to, co jsem měl tady, prostě vypíše. No a pak to zpětné lomítko U, zpětné lomítko H a tak dál, to se samozřejmě interpretuje, ale ty proměnné ne. Pokud řeknu nad tím proměnou Debian changeroot na IFO 14, no tak pak v takovém případě v tom promptu bude v kulaté závorce hodnota té proměnné. No či třeba když máte changeroot, tak vám to řekne, v jakém changerootu se nacházíte. Protože to je proměnná, která se automaticky při tom changerootu nastavuje v tom Debianu. Možná jste si všimli, že když používáte nějaký moderní terminál, tak v záhlaví, v titulku toho okna, se vám ukazuje, kdo jste, kde jste a případně v jakém jste adresáře. Nevím, jestli vás někdy napadlo, že to není věc, která je úplně tak samo sebou. Představte si situaci, že vy se spustíte si terminál, v něm se vám spustí shell, v tom shellu vy napíšete SSH, přihlásíte se na vzdálený počítač. A na tom vzdáleném počítači uděláte cd/tmp, vlezete do adresáře tmp. Takže vy jste na vzdáleném počítači úplně v jiném procesu vykonali, jste se někam přesunuli a váš terminál na úplně jiném počítači, úplně jiný program, který s tím pozadě moc nesouvisí, vám v titulku napíše, kde jste se na tom vzdáleném počítači dostali. No, není to úplně jako úplně triviální věc, úplně samo sebou, protože to je celá řada potomků a ještě síťová komunikace. Jak ono to vlastně funguje? Možná jste se nad tím i zamýšleli, možná jste někdy narazili na to, že to je velice často uvedené buď přímo v tom promptu, v tom prompt stringu, nebo existuje proměna, která se jmenuje prompt command. Když do té proměny napíšete nějaký kód, tak ten kód se vykoná před každým vypsáním promptu. Čili než se vám vypíše ta výzva, tak předtím se provede obsah této proměny. Čili pokud na tom vzdáleném počítači budu mít nastavenou tuhletu proměnou, například na tuhletu hodnotu, tak co se stane? Echo minus NE to řekne neodřádkuj a proveď expanzi speciálních konstrukcí uvnitř, čili bude vypisovat bez odřádkování takovouhle věc. Co to je? Zpětné lomítko 0.33. Znalci ASCII ví, že to je escape, čili escape, hranatá závorka 0, středník. Tohle je escape sekvence, což je řídící sekvence pro ten terminál, který říká, nastav si titulek terminálu, což bude text, který bude až do hodnoty binárně, nebo oktalově 7. Čili až pocud, tohleto vem a nastav to jako titulek okna. Čili tohleto vypíše ten vzdálený shell na tom vzdáleném počítači. Kam vám to vypíše? Na výstup. Ten výstup poputuje síti k vám, do vašeho shellu,
No a interpretuje ho ten váš terminál. Ten váš terminál tam uvidí tu escape sekvenci, která je pro něj. No, tohleto sežere a vypíše nastaví si ten titulek. Čili tohleto se provede pokaždé, než se provede prompt. Čili pokud jste udělali CD, no tak příště už ta hodnota té proměny PVD bude jiná a bude to teda reflektovat ty změny, které na tom zdaném počítači uděláte. Pokud nechcete, nemusíte nutně spouštět ten prompt command automaticky, může se to napsat přímo do té proměny PS1, protože se ten prompt se vypisuje a úplně stejnou cestou doputuje k tomu terminálu, který ho interpretuje. Tam je potřeba akorát dát pozor na jednu věc. Jednak teda můžete používat samozřejmě tyhle ty speciální znaky, pokud na tom zdaném počítači je bash, který vám to bude interpretovat. Místo zpětno lomítka 033 můžete napsat zpětno lomítko E jako escape. Problém je, že ten shell, a možná jste se s tím už setkali, si počítá, jak dlouhý je ten prompt. Protože když budete psát pak další znaky, tak v určitou chvíli by měl odřádkovat a měli byste pokračovat na další řádce. A on si na začátku zjistí, jak dlouhý je ten prompt, aby tohle to odečetl od šířky toho terminálu. Čili vy, když mu tady pošlete spoustu znaků, tak on ty znaky by připočítal do délky toho promptu a zalamoval by se vám ten řádek předčasně. Možná jste to viděli, píšete a najednou uprostřed řádky vám to najednou skočí pryč a pak se s tou řádkou špatně pracuje. A to je ten důvod je ten, že tohle to se počítalo do délky té proměny. Což se promptu dá ošetřit jednoduše, když před to napíšete zpět lomítko hranatá závorka a zpět lomítko pravá hranatá závorka, tak všechno, co je uvnitř, tam bude, ale nebude se to počítat do délky toho promptu. Takže pak ten prompt bude správně nastavený a nebude se vám stávat to, že vám odskočí na jedno kurzor uprostřed řádky. Takže to jsou zajímavosti k nastavení promptu, to je vidět pořadí, čili vykoná se příklad, který vy zadáte, pak se vykoná to, co je uvnitř té proměny prompt command a pak se interpretuje, pak se provede expanze té proměny PS1 a vypíše se na terminál. Tak, výrazy. U těch výrazů možná taková zajímavost, ten vykřičník má různou roli podle toho, kolik argumentů má celý ten výraz. Dokonce, když se podáte do malé stránky shellu, tak tam to uvidíte, tam je řečeno, když je tam 0 argumentů, jak to funguje, když je tam 1 argument, když je tam 2 argumenty, 3 argumenty, 4 argumenty, 5 a více argumentů. Tak je tam řečený nějaký postup, jak se to má vyhodnocovat. Takže na to se podíváme, pak ještě existuje rozšířený test, tam bych řekl pár taky možná zajímavostí. Tak, jak to funguje s těmi argumenty? Tak tady jsem chal skrýt, jaký bude návratový kód, případně chyba. Možná byste si mohli takovou v duchu říct, co si myslíte, že když napíšete levá hranatá závorka mezera, pravá hranatá závorka, to je příkaz, jo? Příkaz test, tak jaký to bude mít tohleto návratový kód? Co když napíšete dovnitř vykřičník? Co když tam napíšete také dva vykřičníky? Samozřejmě s mezerou mezi nimi, aby se to nebralo jako historie, jo? To se pozor. Co když tam napíšete tři vykřičníky? No a pak to můžete zkusit potrápit. Co když napíšete vykřičník do kulatých závorek? Kulaté závorky v shellu jsou speciální znak, čili potřeba je ošetřit například zpětným lomítkem, aby se to nebralo jako subshell. Čili řeknu, tady mám nějaký podvýraz, ten obsahuje tohle a já tady možná mám negaci, možná ne, kdo ví. A co když tam napíšu dva ty vykřičníky? To samé, co jsem měl tady, jenom to dám do kulatých závorek a chci udělat jakoby negaci toho. Bude to fungovat? Nebude to fungovat? Možná to je překvapivé. Tak prázdný test je chyba. No, čili pokud tam není nic, prázdný řetězec znamená neúspěch. Tohle, protože tam jeden argument, bere se to jenom jako řetězec, ne jako negace, to je neprázdný řetězec, neprázdný řetězec je úspěch. Co teď? Teď je to negace neprázdného řetězce, čili neúspěch. Co teď? No, teď samozřejmě se mu to nelíbí, protože tam má na rotejku o dva chyba, má tam příliš mnoho argumentů. Tak, co když ten vykřičník dáme do kulatých závorek? Čili to je neprázdný řetězec, to je úspěch. A negace, neúspěch. Čili to je to jako negace a tohle se bude jako řetězec. Stejný vykřičník, různý význam.
No a co je zajímavé, na to jsem narazil včera a už jsem to jako úplně nepochopil a nenašel jsem důvod, proč byste měl chovat takhle. Když tu věc, kterou používáte, dáte do vnitř kulatých závorek, tak vám to řekne kulatá závorka expected, a že byla nalezená hranatá závorka, jako by tohle to nevidělo, nebo prostě tohle nějak prostě nefunguje. Tohle se to rozbije. Pokud někdo bude vědět, proč se to rozbije, já jsem se snažil to vyčíst z té dokumentace, jak se to má chovat podle toho, kolik máte argumentů, a tam jsem na důvod tohle nepřišel. Pokud přijdete, určitě řekněte, budu rád, když se to dozvím. Čili takhle to funguje pro ten test, původní test, který je samozřejmě nyní vystavený v Shellu. Co kdybychom používali? Rozšířený test. Rozšířený test má spoustu jako vymožeností, například u kulatých závorek nemusíte psát zpětnou lomítko, protože tohle se neinterpretuje jako metaznaky v Shellu. Má to svůj speciální význam. No ale myslíte si, že to dopadne stejně? Asi ne. Dopadne to výrazně jinak. Tak, když budete mít prázdný test, předtím to byl neúspěch, protože tam byla jako už prázdná hodnota. No tak teď to řekne syntaktická chyba. No, nemůžete tam mít jako nic. Ano? 258. To je divné, protože ty hodnoty jsou 256. 255. Prosím? Aha, tak to nevím. Já měl za to, že no, od 128 nahoru do 255 je to reakce na signál. A mám pocit, že to je jenom jeden byte, čili tam hodnota větší než 255 by nemůže, ale možná se pletu. Tak každopádně tohle je synteticky špatně. Ono to jako v podstatě není úplně nesmysl, protože napsat takovýhle test sám o sobě jako nedává moc smysl. No. Tohle to samozřejmě typicky nastává v situaci, kdy uvnitř napíšete třeba dolar a nějaká proměna a zapomněte dát uvozovek. Pak se to samozřejmě nahradí, pokud ta hodnota není definovaná, tak se to nahradí za nic a v takovém případě samozřejmě už to bude problém. Ale vy tam napíšete dolar a tomu synteticky vadit nebude. No. Čili pokud byste tam napsali vůbec nic, tak to je synteticky špatně. Když napíšete vykřičník, tak zase řekne syntaktická chyba. Nelíbí se mu to. Zajímavé je, když tu samou věc vykřičník napíšete do apostrofu. Ten vykřičník tady neměl žádný speciální význam, protože pokud za vykřičníkem není něco dalšího, pokud je tam mezera, nový řádek a podobně, tak se to nebere jako historie. Čili tam nebyl speciální význam. Nicméně, pokud ten samý vykřičník napíšete do apostrofu, bere se to jako řetězec a ten shell si to přetransformuje, dokonce při tom debug režimu vám to vypíše, on si to přetransformuje na minus n vykřičník, čili ptá se, jestli ten řetězec je neprázdný. No? Ano, je neprázdný. No, čili tohle si přeloží a řekne, dobře. Když napíšete dva vykřičníky, zase syntaktická chyba, a když napíšete vykřičník a pak vykřičník do apostrofu, tak tohle to chápe jako řetězec a tohle to chápe jako negaci. Čili je to opak tohohle. To dává smysl. Ve chvíli vyzkoušíte to samé, co v tom obyčejném testu, čili vykřičník s tím apostrofem, bez apostrofu a s vykřičníkem, tak zase řekne chyba, protože tohle se mu prostě nelíbí. Zajímavá situace je, a to bych si skoro dovolil tvrdit, že to mají možná chybu, autoři. Co když použijete tohle, ale dáte to apostrofu, čili stejná situace jako tady, jo? Jenom to chci znegovat. Tak to řekne úspěch, to je pořádku, že jo? Tady to byl neúspěch, když to zneguju, je to úspěch. To jako sedí. Zajímavé je, že v tom debug režimu vám to řekne, že si to přeložil na takovouhle syntaxi. Všimněte si, že ta syntaxe je úplně stejná jako tady. Nedává smysl, aby to tady bylo neúspěch a tady úspěch. Ale to považujeme za chybu toho debug režimu, který to vypíše, co s tím vlastně dělá vnitřně. Že si tohle to přeloží jako test na neprázdnost nějakého řetězce. No, tak to je možná tak spíš taková jako zajímavost. Čili obecně se říká, že ten vestavený, ten obyčejný, ten starý test a ten rozšířený test, že vlastně funguje stejně, což jako v takových těch typických situacích, kdy to nechcete rozbít a nepřipravujete si přednášku na InstallFest, tak to tak jako funguje a moc v problému s tím není. Ale ve chvíli, kdy se dostanete do různých temných zákoutí, tak to ne úplně funguje.
Takže to jsou výrazy. S tím souvisí ještě další věc, zase s vykřičníkem. Otázka je, když napíšu bež, jestli je větší než bež. Asi chápete, že tohle je lexikální porovnání, takže já se ptám lexikálně nebo lexikograficky, jestli tohle je větší než tohle ten řetězec. No a zase tady trošku rozdíl v tom testu a rozšířeném testu. Zatímco tady bež řekne, že není větší než bež, protože ten test to porovnává v rámci ASCII hodnot. No a asi víte, že ASCII velké písmenka jsou menší než malé písmenka. Čili tohle to neplatí a výsledek je false. Pokud ovšem stejnou situaci uděláte v rozšířeném testu, no tak výsledek je opačný, protože rozšířený test bere národní prostředí, pokud máte nastavené na jiné než C, tak jakkoliv, nebo typicky jakkoliv prostředí, má pořadí malé písmeno, velké písmeno, malé písmeno, velké písmeno, malé písmeno, velké písmeno. Čili B, malé B je menší než velké B, proto řekne true. No, čili používají různé systémy pro porovnání řetězců. Další otázka je, když napíšete, jestli bež není, velký bež není malý bež. Tak to možná dává smysl, na první pohled ovšem pouze. Čili pokud použijete se obyčejný test a řeknete, jestli velký bež se nerovná malý bež, řekne vám to true, očekávaná hodnota. To je běžné. Že? To velkým to není to samé, co malým. Ovšem, pokud máte nastavenou vlastnost no case match, v takovém případě se to porovnává bez ohledu na velké malé písmena. Ten původní test tohleto nerespektuje, kdežto rozšířený test tohle respektuje a proto vám řekne, že to není pravda, protože bež je jako bež při no case match. No, čili možná i zdánlivě zřejmé porovnání mohou dopadnout v různých situacích různě. Tak, proměnné. Tohle je proměna potomka spustěného pozadí, tohle to je nepřímá adresace, tohle jsou všechny položky, všechny klíče v poli a tohle jsou všechny proměnné daného prefixu. Jak to vypadá konkrétně? Tak, představte si situaci, že byste chtěli spustit nějaký příkaz, který nemá nějaký vnitřní timeout. Nemůžete mu říct, že pokud nedoběhneš do nějaké doby, tak se třeba po 5 sekundách ukončí. Takový příkazů je ohromné množství a pokud byste chtěli přidat timeout nějakému příkazu, který nemá, tak to můžete udělat jednoduše. Spustit daný příkaz na pozadí. Já tady na pozadí spouštím jednoduchý cyklus, který mi vypisuje pořád větší a větší čísla. No a pak řeknu, že to spustí na pozadí a on začne počítat. A řeknu, 5 sekund počkej a pak zabij ten proces na pozadí. No, a číslo toho procesu na pozadí, to je vznikne subshell, a ten subshell, jeho PID je v proměnné dolar vykřičník, to se nahradí a zabije se ten naposledy provedený příkaz na pozadí. Čili pak můžete vyzkoušet, dokolika stihne napočítat ten vnitřní cyklus, než ho po 5 sekundách zabijete. No. Možná taková poznámka pro zamyšlení. Co si myslíte, kdybych se teď zeptal, jaká je hodnota I? Tak nechám na přemýšlení, případě vyzkoušení, co myslíte, že tam bude za hodnotu. A pokud si myslíte, že tam bude ta hodnota, která tam byla původně v tom šelu, čili bez ohledu na ten vnitřek, tak otázka je, jak sem dostat tu hodnotu toho maxima, ke kterému se to tady dopočítalo. Není to tak úplně triviální. Tak, další věc je, že pokud napíšete před název proměnné vykřičník ve složených závorkách, pak se jedná o nepřímou adresu, čili ta hodnota se použije jako název další proměnné. Takže představte si situaci, že já dostanu argumenty A, B, C, D, E, F. Tady mám jenom příklad set, který mi jako nasimuluje, že mám dolar 1 mám A, dolar 2 mám B a tak dál. A já bych teď chtěl postupně projít první argument, druhý argument, třetí argument, čtvrtý argument a něco s ním udělat, například ho vypsat. No tak si můžu udělat cyklus od jedničky do počtu argumentů, budu vždycky přičítat jedničku a nechám si vypsat
v tom ičku budu mít jedničku, pak dvojku a tak dále a nechám si psát dolar 1, dolar 2, dolar 3 a tak dále. No, občas se tohleto jako vidí v nějakých skriptech, že takhle někdo prostě šahá na tyhle argumenty a postupně zpracovává. Já jsem tady uvedl jako příklad, že to jde udělat i s pozičními parametry, nicméně to je vpravo, myslím, že jednodušší a lepší řešení, kdy prostě ten for cyklus automaticky prochází ty jednotlivé argumenty v jejich pořadí a naplní se mi vždycky to té proměnné i a pak nemusím používat ani počítání, přidávání, ani nějakou nepřímou adresaci. No, čili typicky tohle nechcete, jenom o tom nevíte a snažíte se vyřešit, jak se udělá tohle, tak tady je řečeno, jak se to udělá, ale typicky se zpracovávají argumenty tímhle tím způsobem. Může být ovšem jiná situace, kterou se ne tak úplně dá vyhnout. Budete mít proměnou var, ve které bude foo. A pak proměnou foo, ve které bude bar. Čili máte proměnou, ve které je jméno jiné proměnné. A vy byste chtěli tyhle ty proměnné postupně nějak zpracovat. Čili chci zpracovat proměnou, jejíž jméno té proměnné je v jiné proměnné. Takže to se pomocí nepřímé adresace. Tohleto se expanduje na foo a foo se pak expanduje, dolar foo se expanduje na bar. Což se, když nemáte bash, řeší trošku blbě. Typicky v návodech najdete řešení pomocí evalu. Většinou tam najdete řešení, které je bez zpětného lomítka uvozovky a tady i tady. Což není úplně dobře, takže takhle by to bylo asi lepší. Čili dvojí zpracování té příkazové řádky. V první vlně se zpětné lomítko uvozovka nahradí za uvozovku, zpětné lomítko dolar se nahradí za dolar, dolar var se nahradí za fu a tohle se zase nahradí za uvozovku. Čili ta řádka bude vypadat eval, echo, uvozovka, dolar, fu, uvozovka. A my bychom teď potřebovali ještě jednou tu řádku interpretovat. Což nám zajistí právě ten příkaz eval, který ještě jednou provede celé to zpracování té příkazové řádky a pak se teda dolar foo nahradí už za tu hodnotu bar a zůstane to pěkně v uvozovkách, čili pokud náhodou tady byly nějaké hodnoty oddělené mezerama, bude to mít pořád jako jeden řetězec. No, čili tohle se dá udělat pomocí tu evalu. Tady ta nepřímá adresace dává smysl, určitě větší než tady. Další situace, kdy ta vyřešení můžete využít, je pokud máte pole. Když máte pole indexované a máte indexy 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále až do délky pole, tak to je bez problémů, protože můžete udělat for cyklus, kde ty projdete jednotlivé indexy. Ale co v případě, když vy neznáte ty indexy, protože ty indexy nemusí být spojité. Tady mám nějakou ukázku. Udělám si pole users, a uvnitř budu chtít jako index mít UID uživatele a hodnotu budu chtít mít jméno uživatele. Takže když pak se zeptám toho pole users na UID, tak on mi to dělá jako překladovou tabulku a vrátí mi to název uživatelské jméno toho uživatele. Uvnitř je jenom AVKčko, které mi vygeneruje řetězecky hranátá závorka UID, hranátá závorka rovná se uživatelské jméno mezera. Čili vygeneruje mi takhle ten řetězec, který se pak načte jako položky toho pole. Čili v tom poli pak budu mít mimo jiné, třeba, že 9 je news a 10 je UCP a 13 je proxy a 33 je varovové data. Prostě ty hodnoty mezi tím prostě nejsou. A já bych teď chtěl projít všechny indexy toho pole a něco s tím polem udělat. Čili v takovém případě je asi hloupé, abych procházel všechny možné myslitelné a ptal se, jestli je nastavená nebo není nastavená. Lepší je projít indexy, čili já řeknu users, a to řeknu hvězdička, to jsou všechny položky jména všech těch, nebo indexy všech těch položek. Protože tady u indexovaného pole může být jenom číslo, nemůže tam být tím pádem řetězec, nemůže tam být mezera, tak nemusím řešit tady nějaký zavináč nebo nějaké uvozovky. No a pak uvnitř toho cyklu vypíšu to UID a jaký uživatel tomu odpovídá, tomu UID. No, takže udělal se takovou jednoduchou příkladovou tabulku. Co bych to chtěl ale naopak? Co kdybych klíčem chtěl mít uživatelské jméno a hodnotou UID toho uživatele? Pak už to bude trošku komplikovanější, protože už to nemůžu indexovat tím číslem, ale musím to indexovat řetězcem. Tomu se říká asociativní pole, ale to v Bashi taky jde. Akorát je potřeba, to je jako jediná věc, kterou v Bashi musíte deklarovat, je asociativní pole. To si ten shell sám z nějakou důvodu nedomyslí a za běhu to nelze změnit. Čili než zadeklarujete pole, je potřeba říct, že to pole bude asociativní, což se řekne declare minus velké A. No, vnitřek je v podstatě stejný, jenom jsem prohodil dolar 1 a dolar 3,
Čili načtu si tentokrát do pole UID, si načtu vždycky, tady vidím, jméno uživatele, jaké má UID, jméno uživatele, jaké má UID a tak dál. Tady už je samozřejmě naprosto nezbytné, abych uměl projít klíče, protože ty už si jako já nevymyslím, ty kombinace všechny možné, čili zase řeknu, projdi mi všechny položky, všechny indexy toho pole. V rámci uživatelského jména samozřejmě mezera být nemůže. Čili tam bych to řešit nemusel, nicméně já jsem tady ten příklad udělal pořádně. Tady jsem použil místo hvězdičky zavináč, která se uvnitř uvozovek chová rozumně, jestli to rozdělí na ty jednotlivé položky chráněné uvozovkama. Čili kdyby uvnitř toho indexu byla mezera, tak to vadit nebude. Bude to fungovat správně. No, stejná situace, jenom opačně. Místo users tady mám UID. Takže asociativní pole... Já mám 5. A dobře. Kde skončíme, tam skončíme. Tady je ukázka toho, že já můžu mít v systému proměnné mnoha jmén, které mají nějakou stejnou příporu. Typicky třeba mám v shellu spoustu proměnných, které začínají na bash něco. A mě by zajímalo, jaké proměnné také začínají. Čili to jsou všechno proměnné v mém shellu, které začínají na bash. Čili ta syntaxe je bash, ten prefix, hvězdička. Řekne mi to jména všech proměnných, které tomuhle odpovídají. No a printful zajistí, že se mi také pěkně píšou do sloupečku. Případně mohl bych to vykřičník bash hvězdička napsat do uvozovek. V takovém případě by se mi to expandovalo do jednoho argumentu, který bude mít vnitřně položky oddělené prvním znakem z ifelse. Takže pokud si ifelse nastavím na čárku, no tak se mi to tak napíše do řádku oddělené čárkama. To, že to zrovna vyšlo, ty čárky na konci řádku, to je, že jsem tak zalomil. Jo? Jinak to tak samozřejmě vidí. Je to jeden dlouhý řádek. No a pokud by mě zajímalo, co uvnitř těch proměnných je, tak to je ukázka na příklad declare-p, který mi řekne deklaraci té proměnné, jakou bych měl použít, kdybych to chtěl znovu deklarovat. Čili dá mi to v tom formátu, v jakém bych to měl nadeklarovat. Takže tady vidím mimo jiné, třeba, že mám tady nevím, bash version info, což je pole read only s takovýmhle hodnotami. 4, 2, 45, 1, release, něco, to je prostě to je bash, který jsem zrovna používal. Tady. Tak. No a ke globingu už se nedostaneme, omlouvám se, doufám, že se podaří pak dát celou tu prezentaci na web, pokud by byly pak třeba k tomu nějaké dotazy, tak budu tady dneska, možná kousek zítra, takže případně se můžeme dál bavit, pokud by vás něco z toho zajímalo a chtěli byste o tom vědět víc. Tak, to je asi teda, co mi čas dovolí. Zeptám se, jestli jsou nějaké dotazy. Tak, ano? Jasně, no, to jsem se bohužel nedostal. K té historii tady mám jeden takový velkou poznámku někde, ne, to jsou ještě status. Control-R je fajn na hrání v historii, tohle se mi kolega v práci ptal, jak je to s control, jako to vám vyhledává zpětně v té historii. A co když to přejedu a chtěl bych se vrátit to jedno? S tím je problém, protože tady to mám ukázku. Když se najdu, které klávesy jsou na co nabindované, tak zjistím, že reverse search history je Ctrl-R. To asi všichni znají. Akorát, že forward search history je nastavené na Ctrl-S. A Ctrl-S jako na potvoru je řídící znak pro zastavení terminálu. Čili nejen, že vám to nepomůže, ale ještě najednou to přestane reagovat. Co s tím? V zásadě jsou dvě možnosti. Buď pomocí STTY můžu říct, že to stop má mít něco jiného, než to Ctrl-S, anebo říct, nabindovat, že forward se historii nebude Ctrl-S, ale bude třeba Ctrl-T, což třeba mimochodem je vedle R, tak se to dá jako pěkně použít. No a pokud byste to nadefinovali, tak pak ten opačný krok budete mít namapovaný na Ctrl-T a kdybyste to zapsali do souboru .input.rc ve svém domovském adresáři, tak to bude i pro každé další spuštění shellu. K tomu jsem se teda dostal takhle jenom. A děkuju za připomínku. Ano. Tak jo.
Takže děkuji za pozornost. Ano, ano, ještě tam dotaz. Musel byste si to zpracovat sám, čili ten cyklus bude jenom mít jenom jeden běh, který vám bude říkat ty hodnoty a vy byste si musel pak vnitřně vždycky udělat nějaké rozdělení na dvě části a udělat si třeba dvě pole, které si pak budete procházet. No, či udělat si pole podle toho jednoho, pole podle toho druhého a pak, pokud teda to dává smysl to kombinovat, jo, což jako nejsem úplně jistý, že to dává smysl, ale jo, takhle udělat si dvě pole těch indexů. Musíte to prostě sám rozdělit. Není to, třeba v AVKčku je tam na to nějaký subseparator, který jim říká, že ta čárka má ten speciální význam toho oddělovače a dá se takhle iterovat přes ty různé rozměry. Tady to není. Tady si to musíte udělat sám. Tak jo. Takže děkuju.